Tak pojď, chlape. Prohra v plavání není přece konec světa. Až s tebou skončím, budou tě muset seškrabovat ze dna bazénu. Tamhle je. Mám mu dát sklenici vody, aby se nám pěkně rozběhal? Mohl bys chvilku počkat. Vítejte v mé škole, odvážní atleti. Tak, jste připraveni na velký závod? Pane Kingu, máme problém s bazénem. Co se to tu pro boha děje? Co se stalo s mým bazénem? Zdá se, že si někdo chtěl dát bublinkovou koupel. Ty jsi někoho viděl? Já? Ne. Je jasný, že to udělali oni. Co? My s tím nemáme nic společného. Kluci, proč jste mi to neřekli? Jestli jste se báli, že prohrajete s trojnásobným mistrem, mohli jste najít lepší řešení. Nemuseli jste to celé sabotovat a zničit bazén všem ostatním, že, pane Kingu? Všechno to vyčistit bude stát i mění. Vandalové. Komu říkáš vandale, ty sralbotko? Slyšel jsi dobře. Vandalové a zbabělci k tomu. A je. Co to děláte? Pojď sem! Kluci, nechte toho! Dost, Pojď! No tak, dost. Au! Neboj, Jakeu, budeš mít možnost je porazit zítra, až ten nepořádek uklidí. Ne, uděláme to teď hned. Mně ta pěna nevadí. Co pak ty to nevidíš? Tohle. To je... znamení. Z hůry. Tohle je znamení z hůry. To vyšší moc si nepřeje, aby se ten závod konal. Co? Hele, lidi. Hned od začátku se objevovala jedna potíž za druhou potíží. Možná nám má dojít, že jsme ze sesterských škol. Že bychom všichni měli pracovat společně, ne odděleně. Že když se budeme podporovat, můžeme našemu milovanému městu přinést lepší budoucnost. Ale jen jako přátelé, nikdy jako soupeři. Spolu, ne zvlášť. Královská jezerní, no tak opakujte po mně. Spolu, ne zvlášť. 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 Páni, to byla ale řeč. Děkuji vám tady. Jo, po takový řeči máš určitě žízeň, co? Nedal by si sklenici vody? Ne, jsem v pohodě. My jsem... Říkal jste, že neumí plavat. Ale, pane, já tomu vážně nerozumím. Byl jsem přesvědčen, Zvedněte sluho. Já jsem sluka, pane. S.L. Jedině idiot jako vy si může myslet, že sportovec jako Blake by se mohl bát vody. Jako kdyby měl nějaké trauma z dětství nebo tak. Prosím vás. Teď, když jsme sami, musíš mi říct pravdu. Co se děje? Co skrýváš? Nic. Aha, ty mi nevěříš, že jo? No, já ti taky nevěřím. A víš co? Naše kamarádství skončilo s Bohem. Jo, jasně. Počkej. Pomoc, Jakeu! Pomoc! Pomoc! Vydrž! Nepanikáš, už jdu! Jakeu! Pomoc! Pomoc! Jakeu! Uhni! Podej mi ruku! Jakeu! Co to děláš? Ty nejsi Jake.
Takže mi radši řekni, co se to tu děje. Nemůžu. Vážně nemůžu. Max měl pravdu. Hope mi věří a já jsem lhář. Tohle není správné, Blakeu. Ubližujeme těm, kteří nás milují. To jsi řekl přesně. Proč jsi mi lhal, Jakeu? Svěřila jsem tomu pitomcovi svoje tajemství, dokonce jsem mu ukázala rovnátka. Nechala jsem ho mě obejmout. Annie, to je překvapení. Promiň, já... Ne, tohle ti nikdy neodpustím. Chápu, že jsi možná byl zmatený a rozrušený, že jsi našel bratra, ale... Moment. Bratra? O čem to mluvíš? No tak prosím tě, co pak je na to jiné rozumné vysvětlení? Stejná tvář, stejné tělo, stejný věk. Jste dvojčata. Promiň, ale to nedává smysl. Od tebe už nechci slyšet ani slovo. Slyšel jsi mě, panáku Blakeu? Tvých lží a manipulací mám dost. Hele, kotě, zachránil jsem ti život, ne? A tebe taky. Annie. To je zlý, to je moc zlý. Podívej, do čeho si nás dostal. Zmlkni! Koukni na moji nohu! A i když máme všichni svá tajemství, máme také právo vědět, s kým se o ně dělíme. Na zdraví lidi. Tati! Ne! Ten den jsme se naučili, že ke štěstí vede dlouhá cesta. Ale víte co? Nikdy po ní nejdete sami. Hele, kámo, jen jsem ti chtěl říct, že jsem rád, že jsme se potkali. Jo, bylo to dobrý. I přesto všechno. Víš, ta tvoje kamarádka Annie, Jo, moc se mi líbí, jestli víš, co myslím. jestli si něco zkusíš, tak tě zabiju. Já vím, ale i tak se mi líbí. Kdy mě naučíš plavat, chlape? Jednoho krásného dne. Možná. V českém znění Oldřich Hajlich, Robin Pařík, Terezie Taberiová, Kristýna Valová a další. Překlad Barbora Jarošová. Produkce Marek Hrazdil. Zvuk Guillermo Tejer. Dialogy a režie českého znění Ivana Měřičková. České znění vyrobilo Studio Virtuál v roce 2000.